Demás allí. Ya, ayer. Çok iyi. O zaman nasıl bir sefer varmış şimdi? Hazırım şu drakka. Ama da kastitu tu bu arada kadar bir bağımı tam bu sefer ikon kastitu. Bilo to fajn, tam před normou, tam byl stánek a tam prodavač prodával nějaké věci a tak. A prstínky jsem scháněl, chtěl jsem se podívat po nějakém prstínku s bublinkama a to jsem tam nesehnal. A nakoupil jsem tam jídlo a pití a to mám už doma, už jsem doma teďkon. A na stýču jsem takový jako, že vždycky, když jako tam někdo udělal úder, třeba tam něco nakladali nebo připravili zboží, nebo tam dělali nějaké věci, jako nějaké uklízení, tam rachtali něčím, tak něco jako znervozňovalo, nebo spíš, já jsem cítil jako ten stál, ne jako stek, ale až po jako že mi to jako mrzelo asi, že mi to mrzelo možná, že mi to vždycky zamrzelo, no. Tak, to mu říkám Starbucks, no, ale tak ono jde o to, že jsou jako černý, to by černý útvary po co, no. A tak dobrý, no. A když mi do toho nějak jako zpětně zasahovat, tak to už mi to normálně jde do toho zpětně zasahovat. A třeba, když někdo uklízel, jako, tak buď to bylo to, že jsem to měl takový pocit, jako, že jsem byl podrážděný, asi, no, by se ho říct. No, ale tak hlavně je prostě je o to, že se prostě to jako nějaký zvuk, že slyším a je to jako, tak jako kloub, tomu říkám zase tomuhle kloub, že mi tam přijde, že tam vytváří jako tvrdý objekt, tak tomu říkám kloub, no ale no, tak říkám za to jsem vymýšlel nějaký další triky a do zvuku teda zpětně zasahu, no ale tak to je dobře, no akorát, že jde teda o to, že jsem vymýšlel tracky a vymyslel jsem, že by jsem track jmenoval třeba u těch chamelovních silách, jak vidím, jako ty billboardy nebo reklamy, že z nich vystupují ty barevné světla nebo ty světelné útvary, ale já říkám reklamu digital mod, no, ale z toho vystupují ty chamelovní síly, tak to je jako to, že to je jako ta duha, jako když prostě září televize do dálky, no třeba, že tam jako ten televizní kužel, tak takhle tyhle ty jako, no, tak bude to zase zpětně to je znamená, tak ty reklamy, no. A že teda když ten billboard, jakože ten billboard, tak to říkám chlapovým si tomu, jak to je jako drama, že to bude jako světelný tvor, který chodí po ulici, ale to tam oplatí se tam, že tam jako pochodě, to bude jak slunce. No tak tady to jako, že jo, záře, prostě je to jako zvuk, to je jako, ne jako černá kytka velká ležící ve vzduchu, ale že je to, to je jako něco jako mlha barevná, mlha barevná, třeba kdyby babíle to bylo barevný, tak by to mohla být taková mlha právě, že jako mlha, a tady černá, no a trčí chvilku třeba i sáhu z lidí a tak, a ze všeho možného. No, takže ono tohleto právě co mě bavilo, tak jsem to pozoroval a chtěl jsem podle toho potom schovat nějaký track. Takže to je jedna věc, takhle ten nápad na track, nějaký vůně jsem cítil a tak vůně byly v pohodě. No, tak jsem tam pouštěl hudbu, takže to bylo parádní, dal jsem si tam kouřil jsem balkonickou cigaretu, takže pojďka. V krámě mě to bavilo. A tak zažil jsem i občas jako to, že jsem slyšel zvuk, že to byl zvuk takový, že to byl zvuk, že jsem slyšel jako tak, že byl docela jako realistický, no jako ve skutečnosti, ale že to bylo třeba zvuk jako, že se někdo zapínal botu na suchý zip, nebo že ji rozlepoval, že jo, tu botu na suchý zip, no. No a takže ty boty jako na suchý zip, co jsem slyšel v prostoru, nebo všem možný, takže to je takový zajímavý zvuk, no.
dál, co tam bylo potom ještě zajímavého, tak já jsem vymyslel, že bych skládal track právě. Protože já jsem koukal na reklamy, jak jsou reklamy, jak je tam normál, tak tam byly reklamy. Já jsem koukal na tu nabídku, co jsem jako za věci. No a napadlo mi právě, že zkouším ten klíč, a tak jsem na to koukal a teď on jako ten programek udělal to prostě, no, že šauně program se na odražde, no. No. Takže on prostě udělal to, že vypadal, že ten papír jako zprohýbený a tak, no. A tady jsem koukal klid na auta, tak se zase udělal to, že tam je jako promačkaný ty plechy, no. Takže ten klid je hustý, jo. No a mi to říkalo, jako, když jsem dělal ty houcánce, když jsem změnil ten povrch, jako ten prostor a tak, když jsem to jako nějak přemodeloval, tím klidem, tak mi to říkalo, schám si to černý, schám si to černý, jo. Schám si to černě. No, schám si to černě, no, a tak to jsem říkal, jasně, jak jsem to udělal, no, to mě začalo divit, ne úplně. Jako takové nějaké ty deformace prostoru, no, tak no, s tím klidem to jako by, no, že ten povrch tak zdeformuje. Mě to baví, no. Dám si třeba energy, je to v pohodě. No, tak jsem takhle myslel jako to kryty, jo. Protože ten kryty, to jsem myslel, že vrčí a že tak jako svět přebarvuje nebo nepřebarvuje, no prostě přemodová, že jo. To vzniklo tady, to je to na základě toho, že já jsem viděl psa a ten pes tam jezdí auta a jak jsem slyšel ten zvuk, tak no, to by jako takový ty klasické, jako prostě, jo, kostičky, jo, že by kostičky, jako, že ty kostičky, jak to auto jezdí, tak ta kostička, to je jako to, že když třeba udělá ten zvuk, jak, tak jsem tomu říkal ze strany kostičky, jo, nebo let, no, ale tomu zvuku, jak jako to v prostoru, že to, jako tam se to bere, že ten zvuk je tam ještě zobrazený, že jo, nebo že už tam není, ale že tam jako zůstal. No a víš, třeba ve vzduchu, nárazník třeba, parabola, že to je, no ale, takže jsem říkal, jako tady těm kostičkám, právě to, kostičky, a ty jsem zrenginovával, a on tam byl pes, a jak štěknu, ale neštěkal do zkušenosti, jenom jako, prostě v duchu, ne úplně, no, jako v transcenci, tak jako štěkal, že kostiček, a to dělal úplně drama, to vybarvil prostě úplně hustě, no, tak to bylo dobrý, no. Ty kostičky, tak jako kosti, bože, tak jako roztěkal, že tak jako tím šikáním zrenginál. Ale u toho jetiho jsem chtěl to, že ten jeti, že to je jako entita ten jeti, a ten vrčí, a že dělá jako ten krýt, no, takže by to, jako ten pes nerozrenginoval, ale že by to prostě přetransformoval nebo jako přetvářel. Takže ještě chci vymyslet, jak by říkal tomu, že by ty kosti nestagnovával, ale přemodovával. Takže by to musel být prostě nějaký takový jako způsob, jak to pojmenovat, myslím, ale no dál jako to se nějak ještě týče těch dalších věcí. Takže když jsem jako, kdyby byl třeba v Shadowrunovi jako ve hře, v Shadowrunovi jako ve hře, to bych tam s těm těch bodlám zvaný, jak jsem ty výrobci těch zbraní, jak jsme vždycky úplně ty masky, těmi logama polepili ty zbraně nějakýma těma obrázkama, že to jsou taky ty úžasné skiny. Tak já bych byl takový výrobce, nerazděl úplně Shadowrunovský programky. Shadowrunovské programky od Rage, tak to bych chtěl. Teda, a bylo by to asi dobré, jako. To by teda asi bylo nový. To bylo dobré, kdyby to bylo v šanu nebo třeba v nějaký jiný hře, třeba kdybych byl jako Bonda než dva, tam bych měl nějaký ty zbraně, které by tam byly ode mě, tak by to byla moje značka. Ne? Jako psi jsou tam třeba udělaný tak, že jako psi ty značka, to jsou staromódní zbraně, že vypadá starožitně ty zbraně a většinou střílejí. No, nevím, tak, že by tam nějaká z těch jako zbraní střela dávku, to tam nestřela žádný dávku. Ne? To mám dávkou žádný jako nějak nestřelí. To nevím. No. Tak paníčky.
A jinak třeba ty banditské zbraně, ty mají ten zásobník o nejvyšší kapacitě nábu, no, že ty banditské zbraně, ty mají ten kapacit, ty mají tu kapacitu těch nábojů v tom zásobníku nejvyšší, no. Tak, dobrý. Takže pohodlně, no. Takže by to bez zbraně nezděleme, a pak šanu uronovský programky nezděleme. Tak to budeme. Lidi. Takže co se týče toho tracku, teda takového půl za chvilku složit, nejspíše. No, strašně napadá právě s těma věcima, s těma hrama, mě to strašně bavilo. Tak říkal jsem si právě, že na Vánoce bych si koupil hru, tu Chant, co to viděl, jak to hraje chlápek na YouTube, jsem to koukal. A hra to dobře, a bylo mi to, no. A rozhodně jako jde o to, že ten Chant mě jako hra celkem zaujala, protože se mi líbilo, že jde jako o ten tábor, kde jsou zavřený lidi a tamto sekta jim tam umožňuje brát nějaké halucinogeny, nebo jak je tam v tom čentu, a oni berou jako ty halucinogeny. A ty halucinogeny tím umožňují vidět halucinace, že jo, ale prostě ten tábor, jako tam jsou ty halucinace na denním pořádku a oni dělají jako tu meditaci a vidí ty halucinace, protože tam se vždycky připne do toho modu, kdy oni po tom táboře jako běhají a musí tam něco dělat a tak. A chodí tam volně, no a ty halucinace tam prostě jedou, že jo. No a tady ta hra, ta Chant Friend, to se mi líbila, a je to temná hra, horová hra a temná. Ale mi se tam líbily ty světelné kytky, protože ona je to temná hra, ale ty nepřátelé tam přitom jsou třeba mají. Na jednu stranu jako ve zkušenosti, kteří tam chodili, jsem tam viděl, že tam byly jako hodně strašidelní, že se tam nosili na hlavách jako ty zvířecí lepky a tak. A pak zase na druhou stranu jako ty halucinace, že tam byly třeba ty kytky nějaký různý a tak jako, ale velký masivý kytky třeba. No a ta hrdinka tam, to byla pěkná teda, to byla pěkná kočka, to jsem viděl teda, za to by se hrál úplně sama. A hra s takovou postavou by mě bavilo, no. Jako to rozhodně. No, takže to hra Chain se mi teda zajímá hodně. No, a tak, to bylo zároveň na to, no. Já jsem koukal na to video, protože mi tam bavilo, že to bylo zábavné, no. No a tady nějaký ty kytky a ty světelný útvary, tak mi to baví, no. Takže pohledajte. Tak lidi, já rozdělím se s vámi, teď budu muset rozloučit. A lidi, dajte lidi komentáře, lajky, odběry. Rozdělím a já rozdělím se s vámi rozloučím. A protože je to všechno prostě, no lidi. Takže se mějte. A už jsem sami dělal, že mi dělal ty komentáře, jak je dobrý. Mějte se lidi. A už jsem sami dělal, že jsem se to můžu.